Hezký den všem. V tomto videu bych vás chtěla pozvat k přečtení nového článku na webu životbezhranic.cz s názvem Zlaté klíče k romantickému partnerskému vztahu. Duševní úroveň romantického vztahu se snaží být bezpodmínečně milující za všech okolností. Nejdůležitější vztah ve vašem životě není vztah s vaším manželem nebo partnerem, s vašimi dětmi, s na nebe vzatými mistry nebo s Bohem. Nejdůležitější vztah ve vašem životě, potřebný k tomu, aby vaše ostatní vztahy fungovaly, je váš vztah k sobě samému. Pokud se chcete dozvědět, jak budovat se svým partnerem harmonický vztah, klikněte na odkaz pod videem a přečtěte si celý článek. Nezapomeňte také článek sdílet se svými přáteli. Přeji vám krásný den.